V podstatě, jak jistě víte, od 1. dubna pivovar změnil svůj název, takže vám řekneme nějaké informace k této změně názvu. V souvislosti se změnou názvu a změnou loga měníme také vzhled lahvového piva. To je taková největší novinka v současné chvíli, která bude nejvíc vidět. Máme nějaké, nebo chystáme nějaké novinky, co se týče prodeje nového piva, můžu si teďka prozradit, a nakonec to zakončíme kulturními akcemi a prvnějšími pivovarskými slavnostmi. Já vám teda nejdřív ještě představím své kolegy. Úplně tady sedí pan Zdeněk Radil, generální ředitel celé skupiny pivovary Lobkovic. Přede mnou pan Tibor Nechal, což je obchodní ředitel pivovaru Uherský Brod. Vedle něho pan Lukáš Trifončovský, to je výrobní ředitel pivovaru. Dobrý den. Tamhle vzadu pan Libor Navrátil, to je marketingový ředitel pivovaru Lobkovic. Po mé pravé straně pan Petr Božoň, to je náš vlastně group brand manager, má na starosti značky, a mé jméno je Barbora Burešová, ale s většinou z vás se ji znám, takže to se teď bude trubavý. Pardon, já jsem zapomněla na pana Horehledě, Sládka pivovaru. Se tam schovaný mezi kolegy novináři, vypadá, tak se omlouvám. Tak jo, takže pane Nechale, jestli můžete... Tak já si teda s dovolením vezmu slovo, postavím se, jestli můžu, ať na mě vidíte. V podstatě tak, jak už tady bylo řečeno, takže primárně jsou tady asi 4 body, o kterých vás chceme informovat. Pro mě nebo pro nás asi nejdůležitější bod je vlastně, že jsme úderem 1. dubna přejmenovali pivovar Janáček na pivovar Uherský Brod. Co nás k tomu vedlo, to si předejdu možná nějakým otázkám vašim, ale když se tady podíváme, tak jsou to dobové materiály, kde jsou etikety a vůbec veškeré tiskoviny, které probíhaly po dobu vlastně pivovaru Uherský Brod. A my, jakožto celá skupina, máme motu návrat k tradici, tak i toto nás vedlo k tomu, aby jsme přejmenovali pivovar z Janáčka na Uherský Brod, což v podstatě z mého pohledu není přejmenování, ale je to vrácení se vlastně k tomu původnímu, co bylo. Protože vždycky to byl uherskobrodský pivovar, pivovar Uherský Brod, pivovar a sladovna Janáček a syn. Takže pořád to tíhlo vlastně k tomu městu Uherský Brod a pan Janáček byl vlastně v podstatě, nechci říct pouze zakladatelem, ale zakladatelem. Jo? I on sám vlastně to pivo spíš povyšoval na tu městskost vlastně toho piva. Takže toto je věc, která nás k tomu vedla, i takové zkušenosti malinké, co jsme měli vlastně v průběhu naší expanze vlastně do Čech a zejména teda do Čech, kde vlastně lidi nevěděli, co to Janáček je, nebo kam to zařadit, protože jediný známý Janáček vlastně pro lidi vůbec v Česku byl Janáček, hudební skladatel, s kterým vlastně ten pivovar jako takový vlastně neměl nikdy nic společného. Takže to si myslím, že tak nějak k tomu přejmenování, jestli můžu poprosit kolegu. Další věc vlastně na základě toho, bedny, které jsme používali do off-tradu, do malou obchodu, do supermarketu, tak byly označené s názvem pivovar Janáček. Vzhledem k tomu, že došlo k tomu přejmenování, tak vlastně i bedny jsme pomocí, myslím, že ne německé technologie, ale německé firmy, která přijela sem, a tím bych chtěl poděkovat samozřejmě i zaměstnancům pivovaru Uherský Brod, kdy během 4 dnů nebo 3,5 dnů se nám podařilo takhle vlastně rebrandovat nějakých 20 000 přepravek, které jsme měli vlastně stáhnout v průběhu toho 7 domů k nám. Takže i na těch bednách, a bude to vidět i vlastně na těch supermarketech a malinkých obchůdcích. Tím následně vlastně, nebo možná i předtím, tady vidíte vlastně staré lahve, staré etikety v podstatě pivovaru tehdy Janáček. A teď vlastně máme novou řadu, tu vidíte vlastně i naživo všude kolem sebe, takže není problém si vzít, ochutnat, máme i studené v lednici, a jinak každý dostanete určitě sebou domů jeden kartonek, vlastně, kde budete mít všechny druhy piva, tak abyste si mohli potom v klidu vyřídit ochutnat. Tohle je připravovaná vlastně billboardová kampaň na období vlastně květen, kde bychom měli zejména teda v tom Zlínském kraji, Zlínsko, Uhersko, Hradišťko, Uhersko, Brodsko, dávat najevo vlastně, že máme nové lahve, a malinko oživit trh, jestli můžu ještě vrátit zpátky.
Je to možná, potom bych byl rád, kdybyste se třeba i vy k tomu vyjádřili, vlastně k tomu motivu, který tady je, jestli vám tam přijde něco zajímavého. A nám se tam líbí strašně ten dvojsmysl, vlastně, který tam je v podstatě. Možná. Co se týče vlastně avizovaných novinek v trhu, tak ty nebudou teda z produkce pivovaru Uherský Brod, ale je to z pivovaru Černá Hora, kdy jsme vlastně reagovali na potřeby trhu, kdy už jsme se tady s vaším kolegou vlastně bavili, vlastně kdy minulý rok nastartoval staropramen Lemon Cool, kde je to vlastně pivo s limonádou, sladké. Kde to je vlastně pivo s limonádou, takže jsme na to museli jakýmsi způsobem zareagovat a my budeme mít vlastně od 1. května v portfoliu jak sudové, tak lavové dvě varianty, bude se nazývat Refresh. A teď bych potřeboval poradit, jedno bude brusinka s grepem a druhá varianta bude limetka s pomenučem. Půjde to vlastně do 20 litrových sudů na hospody, na koupaliště, na ty letní provozy. Počítáme s tím, že to zásadně letní pití a tam, kde se nebude čepovat, bude mít třetinkové láhve. Ještě možná bych k tomu doplnil, tam ta cílová skupina jsou teda spíše ženy a spíše mladí lidé do 30 roků, kteří ani třeba pivo dneska nepijou. Takže to je vlastně snaha všech pivovarů oslovit i tyto lidi, kteří se od piva buď to odklánějí, nebo pivo nikdy ani nepili, protože pro ženy je třeba pivo příliš hořké. Takže tam je ta vyvážená chuť té hořkosti s tou sladkostí toho ovoce, takže to můžeme jinak. Jinak je to pivo, které má jenom okolo 2% alkoholu, takže v létě určitě na zahnání žízně, na osvěžení je ideální nápad. Jinak další věc, kterou jste se určitě setkali ve zlínských hospodách, je to cesta pivních malců, s kterou budeme nadále pokračovat díky tomu, že má opravdu obrovský úspěch jak u našich přímých zákazníků, což jsou hospodští, tak hlavně teda u spotřebitelů, kde cirka na 50 hospodách, já můžu říct přesné číslo, je to 54 hospod vlastně ve Zlínském kraji, které co 14 dnů ochutnávají vlastně piva z našeho portfolia. A to většinou takové ty, my říkáme speciály, takže vícestupňové piva, pšeničná piva, polotmavá piva. A je to vždycky funguje to tím způsobem, že jednou za 14 dnů v přesném daném termínu, kde vidíte vlastně na kalendáři, se ty piva v té příslušné hospodě vlastně čepují a je spousta zákazníků, kteří už se na to těší a hodnotí vlastně tím způsobem ty naše piva, které nejsou běžně na čepu. Jo. Je jasný, že pro ty 18, 15 asi nebude pít člověk každý den, že to dost dobře nejde zvládnout, ale prostě čas od času to ochutnat, to stojí za to. A aby jsme hlavně chceme tím ukázat, že prostě není to jenom o 10, 11, 12, ale ten pivní trh je strašně bohatý na tady tyhle piva a do toho v podstatě 4x, 5x do roka vyrábíme ještě napříč našimi pivovary různé speciály, ať už jsou to Ambrady, ať už je to krasličáky, černé pivo, vlastně Merlin, Strong, svatováclavský speciál, takže vždycky se snažíme ten trh obohatit, je to vždycky jenom na tu příslušnou, na to příslušné období, takže vlastně to pivo není běžně dostání. Tady vidíte vlastně vizuál těch krasličáků. Určitě nevím, předpokládám, že jste se v některých hospodách s krasličákem setkali. Jsou to vlastně dvě piva, jedna desítka, jedna čtrnáctka. Dá se nádherně docílit. Takže kdo bude mít zájem o pivo přímo od stánku, tak tady. Taková malá vsuvka, můžete tady ochutnat nefiltrované pivo přímo stánku. Je to myslím 11. To ano. 11. Na velikonoční svátky jsme udělali i mixpaky, kde je 7 druhů vlastně zase nějakých speciálů. Točíme to, máme standardní mixpak, jedničku, dvojku. Teď máme i výběr sládků, kde jsou 7 jedenáctek vlastně napříč našimi pivovary.